My jsme vnímali jako důležitou věc, že informace, které jsou pro odborníky jako základ, tak široká veřejnost většinou vůbec nerozumí. Proto jsme se snažili udělat vzdělávací projekt pro školy. Jsme rádi, že projekt energetické gramotnosti mohl vzniknout i díky podpoře společnosti ČEPS, kde se snažíme přiblížit energetiku hravou a zábavnou formou. A tenhle projekt opravdu doplňuje vše důležité, co by žáci měli vědět.